Protože jsou dřevěné podlahy vystaveny nejrůznějšímu zatížení všedního dne, chceme dnes odpovědět na otázku ohledně správné povrchové úpravy podlahy. Chceme vám říci něco o příslušné péči u různých druhů úprav podlah, abyste si mohli správně vybrat. Nejdříve se podíváme na podlahové prkno, které je opatřeno lakovaným povrchem. Lak se postará o kompletně uzavřený povrch, vytvoří tvrdý a odolný film. Pozorujeme, jak se mění kvalita povrchu během času. Film laku zajistí, že každodenní provoz zanechá jen malé stopy opotřebení, časem se ale tento film opotřebuje. Vzniknou škrábance, skvrny a dokonce malé trhliny, skrz které může vlhkost proniknout do podlahy. Až vrstva laku již přestane poskytovat ochranu a podlaha působí nevzhledně. Na konci dojde k nákladné renovaci a tím podlaha opět získá svých původních 100%. A vše probíhá od začátku, až dojde k další renovaci. To opět znamená kompletní obroušení povrchu a nový nános laku. Nyní na porovnání podlahové prkno, které má tradiční úpravu olejem. Barvy dřeva se mění a podlaha si ponechává svůj přírodní povrch příjemný na dotek. Olej nevytvoří žádnou tvrdou vrstvu, nýbrž pronikne do dřeva. V porovnání s lakem se však tato podlaha rychleji opotřebuje. Výhodou ale je, že podlahu lze uvést do původního stavu pravidelnou péčí a periodickým dodatečným naolejováním. A to zcela bez obrušování. Avšak náročnost a náklady na tuto péči nelze podceňovat. Z toho důvodu vyvinula firma Osmo tvrdý voskový olej. Kombinací oleje a vosku je dřevo chráněno zevnitř oleji a na povrchu chrání dřevo voskový povrch, který odpuzuje nečistoty. Prkno se v porovnání s čistě olejovým nátěrem opotřebuje pomaleji, aniž by ztratilo výhodu možného dodatečného přeolejování, a to zcela bez obrušování. Tvrdý voskový olej značně redukuje náročnost péče a náklady na péči o dřevěný povrch. Brilantnost, zářivost a povrch podlahy příjemný na dotek zůstanou nezměněny a je vytvořena dlouhodobá ochrana prkna. Můžeme tedy konstatovat, že u laku zůstává po delší dobu neopotřebovaný vzhled, obáváme se ale obrušování a lakování podlahy, protože náročnost renovace je extrémně vysoká na vynaložené náklady. U oleje je náročnost menší, ale je podmíněna krátkodobou životností ochrany a musí být často prováděno dodatečné naolejování. Tvrdý voskový olej od Osmo sjednocuje jednoduchý proces olejování s odolností laku, aby se tak dále optimalizovala ochrana a náklady na údržbu. Dřevo s takovým povrchem je ideální ochranou pro podlahu, aniž by ztratila své vlastnosti charakteristické pro dřevo. Protože čas jsou také peníze, vyplatí se tato kvalita také v silně frekventovaných oblastech, které jsou již za několik hodin po úpravě opět pochozí díky snadnému přeolejování. Tvrdý voskový olej od Osmo. Přírodní, inteligentní úprava pro vaši podlahu. Další informace k tomuto a mnoha dalším produktům naleznete na www.osmo.cz.